Rangeru zlato najdi. Kde je Herbalek? Herbalek, kde je? Renči, kde je Herbalek? Herbalek, honem. Kde je Herbalek? Jasně, to je Herbalek, ano, přinesl. Aspoň to ti přinesl. Šikovný, no jo, no šikovný, přinesl. Žabička. Dej Herbalka, dej Renči, dej Herbalka. Dej, Renči, přines Herbalka. Dobrý? Hodný, tak je hodný. Hodný, Renči, hodný, nechej. Pozor, máte to. Renči, přines Herbalka. Dej, Renči. No tak, dej. Renči, dej. Hodný, tak. Ať si sedne a počká a pak to hoď. Renči, sedni. A zůstaň. Říkala sedni. Hodný. Přines Herbalka. Dej, Renči, dej. Hodný, sedni. Renči, sedni. Tak je hodný. Renči. Hodný. Tak, na. Přines Herbalka. Dej Herbalek. Se mu nechce. Kde je Herbalek? Renči. Na to kádi, Kde je Herbalek? Renči.